Tady začala moje cesta. Touhou vytvořit lepší prostředí v místě, kde bydlím. Se sousedy jsme se spojili proti tomu, aby náš vnitroblok zalili betonem. Tehdy jsem pocítila, jak politika ovlivňuje život každého z nás. Jmenuji se Olga Richtrová a jsem lídryní Pirátů a starostů v Praze. Pár měsíců po porodu druhého syna jsem se jako učitelka a překladatelka stala poslankyní. Nečekala jsem to. Ale věděla jsem, že v téhle zemi chci žít. Že tady chci vychovávat svoje děti. A že bez snahy nás, jednotlivců, se fungování státu nezlepší. Vybudovala jsem největší tým odborníků k sociálním věcem a trhu práce ve sněmovně. Přeju si společnost, kde nikdo nezůstává na vedlejší koleji. Kde si lidé mohou vybrat svoji životní cestu a naplnit svůj potenciál. Malé děti už nebudou vyrůstat v ústavech. Chci, aby ženy nemusely volit mezi profesí a rodinou. Aby měli mladí lidé kde bydlet. A aby bylo postaráno o ty nejzranitelnější, ať už kvůli věku nebo handicapu. Dobré nastavení systému dává lidem skutečnou svobodu volby. Ale co se už daří? Stavme na tom, co funguje. Je nejvyšší čas začít jednat systémově a s dlouhodobou vizí. Cítím tu naději a těším se, že společně vrátíme naší zemi budoucnost.